máte vynikající výsledky, ale vzbuzujete příliš mnoho pozornosti. Nyní se vypravíte na východ, do vnitrozemí Rumunska, do prokleté země, sužované tvory jako z těch nejhorších snů. Drákula. Ano. Hugh Jackman jako profesionální lovec upírů. Jaké ctěné jméno si přejete mít na náhrobku, pane? Jmenuje se Van Helsing. V sobotu večer na Nově.